Přesně takhle to mělo být. Tak. Na další scénku se připraví Lukáš, Hanka, Vicky a Marcela. Teď se bude odehrávat scénka online výuky. OK, tak jo, akce. No, dobrý, to se mi peče, tady si to zamíchám. Trošku slumím, aby se mi to nepřipálilo, dobrý. Tak, děti, začneme dneska hodinu. Kdo je tady? Dobré ráno. Dobré ráno, Lukáši. Hej, musíme to se dát tak, aby šlo vás slyšet, jo? Ne, že tam budete mrmlat prostě. Takže trošku víc nahlas, jo? Lukáši, otevři si stranu 58. Máš knížku. Otevři si stranu 58. Manželko, já se omlouvám, já jsem si nechal vyškolovat. No a co chceš dělat, když nemáš knížku? Vicky, ty máš knížku. Hej, ale vy dvě, to nějak trošku jako hrajte, trošku vy tam tak sedíte jak tvrdý i něco tam prostě dělejte, nebo nějak jako... Tak pojď sednout ty. Co já? Kdo tě platí, frajerko, vole? Já už nic nemám, já ji nemůžu najít, paní Stolko. Taky ne, jo. Ježiš, mě se to tady pálí. Tak co budeme dělat? Tak slovesa. Lukáši, znáš nějaký sloveso? Neznám, paní učitelko. Aha, no tak Hanko, řekni nějaký sloveso, ať můžeme jít dál. Spaní. Skoro, no. Tak. Dobře. Hanko, co určujeme všechno u sloves? Hej, to by stačilo, fakt jste mizerný, vypadně to. Já jsem to akorát zapl hru, Quentinu. Teď se bude odehrávat scénka, byli ve třídě. Tak, takhle super, jo. Ještě bych to viděl nějakých 10 minut, středem se to ještě jednou. Scénka naprosto v pohodě. Pončeko, my tady natáčíme do filmu scénku, takže nás chvilku nechte, my si to dotočíme a v pohodě půjdeme. Ve školním řádě je to zakázaný, já jsem to nevymyslela. No, to mě teďka úplně nezajímá, Pončeko. Ale je to zakázaný, takže odložíme telefony nebo budou poznámky. No nic, tak asi jdeme tak dále. Nacházíme se ve sborovně, kde učitelé probírají naší třídu 9. B. 3, 2, 1, akce! Takže ta 9. B dneska to bylo hrozný. Kuba zase chrápal. Furt vyrušoval. No. Hrozný furt. Ale prosím vás, vy si stěžujete, vy máte tak 2krát do týdne, já mám třeba 3krát do týdne. To je úplně strašný. Oni to tak dělají. Tady má taková kolegyně Skálová s nima. Tady má každý den. A tak ta tady není, to si Já bych nedokázal mít 2krát ve dne. Já bych je musel normálně... Ale tak jako to není vy, nebo vyrušoval, to je hrozný. Nic nedělají. Tak, vážení kolegové, co jste potřebovali? 9. Jak vás slyším, zaplať pán Bože, končej! On má pravdu. Má pravdu. Tak hurá! Zítra si rozdáme naše poslední vysvědčení a už vás čeká, doufám, že jenom všechno krásné ve vašem budoucím životě. Čeká vás ještě spousta práce a snažení, ale já věřím, že vy ten život zvládnete a že budete spokojení. A až se potkáme někdy po letech, tak věřím, že mi budete říkat o tom, jak se máte dobře a jak jste všichni šťastní. Čau, jmenuji se Tomáš Hloupý, jdu na školu do České Lípy na Uran. Takže já jsem Matyáš Mohanec a jdu na Euroškolu do České Lípy na marketing a reklamu. No, já jsem Hana Matysová a jdu na školu v Hejnicích mimoškolní a předškolní pedagogika. Tak jo, jmenuji se Matyáš Král, jdu na školu elektrikáře na bojišti v Liberci.
Jmenuji se Mikuláš Meran. Jdu do Friedlandu na školu, už mě přijeli, na truhláře. Já jsem Viktoria Militka, jsem přijatá na předškolní a mimoškolní pedagogiku do Nového Boru. Jmenuji se David Čimíček, dostal jsem se na průmyslovou školu v České Lípě. Tak ahoj, já jsem Luboš, nebo jakoby Iškuban, tak jakože mezi kamarádama se říkáme. Jdu do České Lípy na uran, elektrikáře, na silnoproud, těším se tam docela, zajímá mě to řemeslo. Jmenuji se Amálie Nýdrlová a půjdu na soukromou střední školu v Boleslavě, obor kosmetička. Tak jmenuji se Lukáš Rollens, jdu na školu na uran do České Lípy na kuchaře. Doufám, jako, že aspoň prolezu, protože jako nejsem moc takový typ, že bych se učil nebo tak něco takového. Já jsem Josef Šesták, dostal jsem se na Euroškolu hotelnictví cestovní ruch. Takže já jsem Natália Lencová, na školu jdu do Nového Boru na předškolní a mimoškolní pedagogiku. Zdravím, jméno je Quentin Nápravník a jdu na školu SOU Škoda, elektromechanik pro zařízení a přístroje. Takže ahoj, jmenuji se Petr Luboměstský, přijmuli mě na integrovanou střední školu do Vysokého nad Jizerou, obor autotronik. Jmenuji se Bára Dobrová, jsem přijatá do Nového Boru na design interiéru na sklářskou. Jmenuji se Alan Voloch, nevím, kam jsem přijat na školu. Ahoj, jmenuji se Kuba Hršálek a dostal jsem se na stavební průmyslovku v Liberci. Do budoucna doufám, že udělám maturitu a dostanu se někam vejš a spolužákům bych chtěla si vzkázat, ať se všem daří a ať užívají života. Tak já jsem sem přišla až v 6. třídě a bylo to náročné tím, že jsme se nějak nemohli poznat, protože byl covid, takže jsme byli na online výuce, takže jsme vlastně se nějak nepoznávali. A až někdy v 8. třídě a bylo celkem těžký do té třídy zapadnout, ale zapadla jsem, takže jsem spokojená a ti učitelé byli fajn. Ta třída byla vždycky náročná a vždycky asi bude, ale byla to moje třída už 4 roky a moc jsem si to užila, ty výlety a všechno, co jsme mohli. A svým budoucímu já bych asi radši nevzkázala nic. A třídě radši taky ne. Nebuďte zrzaví, nevyplatí se to. A jestli zjistíte, že vaše dítě hraje League of Legends, tak zavolejte na linku bezpečí, než bude pozdě. Ale ještě bych chtěl říct něco k mojí třídě, jak paní učitelce, protože přece jenom paní učitelka je strašně milá, mám jí rád. A jako sice jo, někdy nás štve, ale tak my ji jako provokujeme taky, ale přece jenom je to hodná paní učitelka a
Bez ní bychom pravděpodobně neměli akademii, protože nám hodně pomohla tady to všechno zařídit. Jsem fakt rád, že nám pomáhá většinou, přimlouvá se za nás. Díky ní podle mě většina lidí tady nepropadla. A kdybych měl říct ještě něco třídě, tak vám všem přeju hodně štěstí do života na školách a hlavně, ať vám vyjde všechno, co chcete. Chci vzkázat celý třídě, že vás mám ráda a doufám, že se budete mít na budoucích středních školách dobře. Jako tady ve třídě jsem nastoupil v 7. třídě. Jako chytil jsem se poprvé docela blbýho kolektivu a pak to bylo docela v pohodě, takže docela fajn. Jako těším se, až odsaď vypadnu, ale bylo to tady dobrý. Třídě bych chtěl vzkázat, že to jsou blbci, mě to se smívají a doufám, že udělám školu, no, tak. Sice jsem přišla v 6. třídě s Hankou, ale bylo to náročné, ale zvládli jsme to. Jediné, co bych vlastně chtěl zmínit, takže všem svým spolužákům a hlavně téhle škole přeju do budoucna jen to nejlepší, ať se jim vydaří své sny a dodělají školy a jsou všichni spokojení. Chtěl bych popřát hodně štěstí třídě. A co bych chtěl vzkázat, tak ať se vám všem líbí na vašich středních, doufám, že jste se dostali tam, kam jste chtěli a všem nej. Takže co říct závěrem? Držím jim palce. Říkám, třída to byla tichá, někdy na můj vkus až příliš, ale to myslím, že se časem změní, tak jak budou na těch středních školách. Takže držet jim palce, aby dodělali školy, aby dodělali učňáky, aby se vyučili, aby byli mezi chytrými lidmi a aby trošku taky procestovali svět, protože teprve poznají, o čem vlastně ten život je. A k tomu všem jim přeju hodně štěstí, pohody, ale hlavně zdraví. Spolužákům bych chtěla si vzkázat, ať se všem daří a ať užívají života.